Abych si to sem přivez. Ostravě? No, u nás. A co to máš ty tady, Kristýnko? Ale prosím tě, to nic, to my jsme fasovali. Druhé dětství. No, my už jsme uvažovali s Lukášem, že uděláme novou stranu. No ale vždyť počkej, my máme na účtech schovaný prachy. No, máme 120 milionů. 120 milionů na co? Na novou stranu? Na novou stranu, pak? To je možný tak na malou stranu. Kdybych já vám teď řekla, v tom jsou šílený prachy. Teď je potřeba brutálně začít tlačit. My máme to Rusnoka v místku, v Ostravě zítra. Zítra si máme o všem mluvit. Na to téma, aby se vrátil k nám. Já nevím, co mu ten Bárta. Co? Jestli ho jako drží, nebo nedrží. To je potřeba, no, on se bojí. On se strašně bojí, ale zbytečně, že? Na každého něco má. Pane Číšníku, já chci pikolo malé. Já si dám taky pikolo malé. Já si dám kapučínu, děkuji. No, je jistota, že ta ODS vás podrží? Že vás nenechá chcípnout? Já si nedokážu představit, že ten Nečas je schopen postavit vládu na 101. Na 102 lidech, kteří budou fungovat. Já nevěřím, že to bude fungovat. Že on půjde do toho rizika. Ne. Ta ODS mu to nedovolí. Já vám to řeknu jinak. Ta ODS mu dneska říká, to je tvoje vina, ty si nás do těchto těch sraček zatáhl, ty s tímhletím zmrdem jsi to tady celou dobu hrál, Bůh ví, co to je za psychouše, a najednou ovládá vnitro. To je tvoje slabost a ty jdi do prdele. My tě odpálíme, udělá se nová, čistá, správná ODS, běž do hajzlu, si mrtvej. Jestli to prostě nezvládne, tak oni ho odstřelí. Vezme to někdo jiný. O, tu já nevím, kdo. A to... Seme, já jsem měl... Já jsem měl pikolo. Já jsem měl také pikolo. Ten kluchoř, ten tam má takovou sílu v té ODS, jako třeba oni s tím, jak se jmenuje ten, tam ten, Benda. Co? Benda. Bendl, ne? Bendl. No tak Bendl, no. No obrovskou má sílu, obrovskou, protože má ty regiony, no. Ale Bendl je slabý, Peťa je v pohodě. Co teď bude na té dopravě? Vždyť on tam má jako nachystanej těch projektů a... No právě, otevřeně. Těm velkým hráčům, se kterýma my mluvíme, se hodí předčasní volby. Jako Romanům a tak.
Romanu má tam. Tam má... Mama tam Říman. Tam má ten Roman, ten Říman, nebo tam má Roman Říman. Poslouchej, dokážeš si představit, co my tady vlastně řešíme? Velkou vládu. Vysokou politiku. Počkej! My tady řešíme takovéhle věci?